Lidi, vítám vás u mého prvního videa z Probhuntu. Jsem tady s kaktusákem, pozdrav. Hello. Super. Ok, tak já vytvořím server, jmenuje se 710, Room 710 a je to mapa Bridge. Ok, jdeme do hry. Jsem krabice, ne, jsem patyník. Snad budeš ty hunter, já nechci být ten hunter. Wow! To mě fakt luxusně přeje. Jasně, kámo. Jo, winner ze začátku. Skate player zabil kaktusáka. Jsem mistr, jak se jmenuje, pro tebe. Tak se tady schovám a nikdy mě nenajde. Jo, mělo by to tam být. Choď sem hlavně. Prosím, nech mě. Uvidím. Sakra, on mě viděl. Ne, nech mě, ne. Jo, aha, jsem rychlej, sakra. Cože? Jak ses tam skočil? Tam nemůžeš skočit. To jsi nějaký parkourista. Dobrý, jsem v suchu. Cože? Děláš si srandu. Jsem v suchu. Už to neskočil. Dobrý. Je. Bo. Utíkej. Nesekej se. Ne. Tun. Nech mě. I taky mluv, já mám 1 HP. Ne. Ten podělaná krabice se... To víš, to se stává. Je to 1 na 30 FPS. Ale když nenatáčím, tak mě to 1 na 60. To je jako zajímavost taková pro blbý lidi. Ne, promiňte. Jo, taky hej guys, kámo, no. Ne, já mám 1 HP. Jsem dobrý. Nikdo mě netrefí. Já mám 1 HP, nech mě, já umřu. Sakra, no, věrat. Ahoj. Co seš? Jseš hunter prop? Já jsem popelnice. Já jsem cuk. Počkej, já jsem tě viděl, kamo. Tak. Máme ten hunter. No. Nebo, já nevím. Jdeme ho trolit. S krabicema zase. Shit, on mě viděl. Je. Já jsem utek, kamo. Ne, neutek. Sakra. Ej, zdrej. Krabice. Ticho. Hej, debil, ty jsi mě prozradil. Tvůj kamarád. Wow, to je takový imbecil, on si mě nevšimne, já mu skočím do cesty. Počkej, ty na mě taky šiješ, já jsem úplně v loji. Netrefil to na dálku vůbec nečím. Wow. Mluv víc nálav. Jsem já krabica. O krabicmen jsem. Já bych tak starý, když mluvím potichu. Sakra, nech mě.
Mluv nahlas, Já Kemo. musím mluvit nahlas, myslím. No, já mám blbej Jsem mikrák. zvyklý být potichu. Sorry, jako já mám blbej mikrák. Tak jako, tentokrát budu sorry, žvat. jako víte. Tentokrát budu žvat. Jo, musíš žvat. Tak. Okay. Co seš? Hunter? Jsi Hunter, Mhm. že jo? Mhm. Tak to volej, ty nás pozabíš. Kemo. Mám dobrou schovku. No, co to je za milu? Bo. Všiml jsi mě? Asi jo. Teču. Vy po mně oba dva šijete. Není sakra. To je shit. Tak já podle něj projdu a on ten imbecil se ani neutopí. Jo, trefil, ach jo. Sakra, moc tady sepl. Tady jsem, tak se tam šelpil. Ahoj. To jsi byl ty? No. No, tak to je ten zase. A 5 coinů jsem získal. Tak si updatenu rychlost. Já to mimochodem tuhle hru jsem už hrál celkem dlouho. Je. Ba. A! Ne. Cože, on jeden týpek umřel. Wow, to je imbecil. Kolik máš HP vůbec? Hodně moc. 100. Shit. Já jsem se lagl. Nevadí, to se stává. Tebe tam čelo úplně jen růžek, ty krabice a ty Žvy. O, ty seš se mnou. Hej, pojď za mnou. Kde seš? Nechci být ta malá. Já jsem taky krabice. Ta zmáčknutá, to je nejlepší. Za blbě A mě trefuje. mě zabije, on to viděl. Já jdu potrolit trochu. Kde seš? Já tam on mě viděl. Tam má zdrhám do Já tě jdu zachránit jako pravý hrdina. Ježiši. Trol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 
trolling. Chci ti hopnout. To bylo trolling, to je vůbec sranda. Nějaký imbecil. A moc netrefím. Mě taky už jednou. Když tak už to... Drám pryč. Když mi trefí ještě jednou, tak uteku. Ale jelikož ona je taková lemra, nemůže mě trefit. Wow! Zatím se vyhýbám. Jak já to... Vypadá, kdyby to měl nějaký tornádo. Wow, on umřel. Kámo, mi to buglo do textury. Ty ses propad? No ale buglo mi to do textury, málem jsem se propadnul. Jo, to se stává v té hře celkem dost často. Že se vždycky... Kámo, já to jdu hodně potrolit, hodně. Jdeme o troly, to je Ne, kámo, já sranda. jsem přilepil na tu zediště. A jo, jdeme to zkusit. Jo, až Pojď. teď ještě vysvětli, jak se dělají ty Tak. jo, tak? Jo, a zvuky se dělají tím, jak se to jmenuje, tím lol. Nebo já nevím, jak se... Já jsem seeker. No, skáčete tou šipkou, přeměňujete se, když naměříte tímhle kolečkem, tak se přeměňujete tou šipkou, nebo já nevím, jak to říct. Prostě tím sniperem, nebo já nevím. A tím nalevo znázornění cesty, jak máte na Google, nebo něco. To se prostě dáte do té polohy, jak jste se spawnuli. Prostě. A tím kolečkem se otáčíte. Normálně můžete dělat tady toto. Sakra, tohle. Takový, že se otáčí, já nevím, jak to říct. Už mám obliga, se promění v něco. Já jsem se zapomněl proměnit a schovat, no to je jedno. Budu to holit, ale vlastně nemůžu tohle všechny mé tajné věci vím. Že jo, ne? Statný. Pojď. Já jsem ti vlezl přímo do ksichtu. To znělo divně, jako celkem dost. No, to se dá páchat. Nemůžu zase. Já pro hunt absolutně neumím, nebo neumím se schovávat. Snad budu ten... Protože ta mapa je malá, a potom pro ty. Já vám tady se Kámo, budu... jsem zase seeker. Já jsem se ještě neschoval. Jedno. Mimochodem, tady ta hra je na telefonu, můžete si stáhnout na moje Rob hunt.
Ty brase, neříkaj moje jméno, jmenuji se, neřeknu, ne. No, to jste neslyšeli. OK, tak dělej, hadej. Čmuchej, to mě najdeš. Nejde. Wow, jsem neviditelný. Jsem pod tebou. Bylo. Kamo, co to bylo za bůh, ta krabice se pohnula a přitom tam žádný rok nebyl. Já miluju Minecraft. Ne, ty jsi prase, jak mě odhalil. Já jsem si říkal, že to je nějaká blbost, aby to bylo tady. Já jsem se chtěl přilepit na zeď. Je to nikdy To se nevíde. nějak nepovedlo. Já to neumím se přilepit na zeď. Já jsem Hunter. Počumte mě. Jak tobě nečuknem. Mluvím a přes Skype, imbecile. OK, ba. Kde seš? Jestli mě trolíš, tak jako... Kusáku, kde seš? Au. Spadl jsem z velkého vejště. Ba, co to za krabici? Počkej, já jsem si tě ani nevšiml, já jsem tebe nešel. Hello? Já si ubývám, jak to? To. Au. What? Počkej, ty jsi byl tam? Trefil jsem super. To ty se zdrhl. To svině. Kde seš? Dělej. Jak pryč, řekni. No, tak, kde seš? Zde to neslyšeli, tak buďte rádi. Laskavě. Je nám 18 plus, je nám 13 plus, boj. Au. Kde jsi oslice? Ty mě trolíš, nech to. Nemám rád, když mě někdo v probahantu trolí. Ty švajne. Bo. A já vím, kde seš. I to že ty seš ty? Tam mám 30 HP. Sakra! OK, tak tady bychom to mohli utnout a si dáme 5 lajků, tak natočíme další video s Prabahantou a čau. Bu. Kamo, přišel